Tak tedy krásný dobrý den ještě jednou všem. Já vás tady vítám na webináři společnosti Soitron s tematikou Whiteboard, digitálního plátna pro kreslení a psaní. Jsem velmi rád, že jste se v takovém hojném počtu v podstatě připojili. A pojďme se na to podívat. Dnes vám budu povídat nejenom já, ale i někteří naši hosté. V první řadě bych chtěl přivítat paní Hanu Štěpánkovou, paní učitelku matematiky a tělesné výchovy z gymnázia v Českých Budějovicích. Jsem velmi rád, že jste přijala naše pozvání a že tedy můžete s námi tady dneska být, takže zdravím takto na dálku paní Hanu. Taky všechny zdravím. Skvělé, dobrý den. A samozřejmě tak, jak už tradičně bývá, tak bych chtěl zmínit, že tenhle ten webinář realizujeme nejenom v rámci společnosti Soitron, ale paralelně s tím i v rámci vzdělávacího institutu Středočeského kraje. A na dálku bych chtěl pozdravit pana Martina Borského ze vzdělávacího institutu a velmi děkujeme za vaši podporu. Paralelně s tím i také projekt SIPO a v rámci projektu SIPO konkrétně panu Josefu Slovákovi. Chtěl bych zmínit také, že společnost Soitron je navázaná na společnost Microsoft. Jsme Microsoft Gold partnerem a paralelně s tím jsme Microsoft in Education Global Training Partner a v podstatě toto nás opravňuje k tomu vést právě takovéto, například takovéto druhy webinářů. Když se podíváme dál, tak uvidíte, že v podstatě v dnešní době už existuje komunita škol, která čítá okolo 700 účastníků, s tím, že jsme rádi, že právě vy se připojujete do této komunity a jste v ní s námi. Chtěl bych zmínit také web www.cs-školit.cz, kde jsou informace o tom, jakým způsobem jsou řešené nějaké problémy v rámci Office 365. A paralelně s tím samozřejmě vznikla ona komunita, do ní se můžete připojit prostřednictvím příkazu bit.ly/cs-školy-komunita. A tady určitě řada z vás už dneska je, ale budeme rádi, když se i ostatní připojí. Chtěl bych zároveň zmínit, že společnost Soitron dělá vlastně v současné době technickou pomoc pro Office 365 a ta je aktuálně zcela zdarma. Takže pokud budete chtít od nás nějakou výpomoc, tak v ten okamžik rozhodně neváhejte a obraťte se na nás. Dalším krokem je vlastně jakýsi obsah toho, co nás dneska čeká, to znamená, budeme se dneska bavit o aplikaci Whiteboard, o tabuli, o tom, co všechno na té tabuli můžete vlastně realizovat, jak to může celé probíhat. A budeme si povídat o různých objektech. Ono tam toho není málo, takže doufáme, že stihneme co nejvíce si popovídat. No a půjdeme už rovnou vlastně na tu samotnou práci, samotnou část. Já jsem si tady v tenhle ten okamžik vlastně si otevřu náš tým a v našem týmu tady vidíte, že je standardní tedy pohled na onen tým komunity, kde tedy si učitelé mezi sebou různým způsobem předávají různé informace. A je tady také kalendář. V tom kalendáři probíhá ta naše dnešní schůzka a paralelně s ní já jsem si vyrobil samostatnou schůzku, kterou jsem nazval Test a pokus Whiteboard a některé své kolegy jsem do té schůzky pozval. Už dopředu jsme to nachystali. Důležité je, že v podstatě v tenhle ten moment
Vidíte, že ta schůzka má standardní parametry, to znamená, můžete se připojovat prostřednictvím aplikace Teams a vidíte jednotlivé lidi, kteří jsou přizváni do této schůzky. A nahoře se vám objevují podrobnosti o schůzce a pomocník pro plánování, případně poznámky ze schůzky a kromě jiného je tady také položka tabule. A ta položka tabule nám říká, že když se do té tabule vlastně připojíme, tak mám bílou pracovní plochu a já do té bílé pracovní plochy můžu něco napsat. Standardně samozřejmě ti kolegové, kteří jsou teď momentálně připojeni k tomu vlastně našemu webináři, tak by mohli s tady touhletou tabulí pracovat. Případně bych si mohl přizvat nějaké další osoby k tomu, abych sdílel třeba odkaz a poslal ho do schránky, ale spíše to o tom, že pozvete na tu danou schůzku všechny osoby, které tam chcete mít, to znamená všechny třeba děti nebo lidi z toho vašeho webináře. Tabule jako taková v aplikaci Teams je super věcí, protože více osob může do té tabule tedy vypisovat informace, ti, co jsou součástí toho týmu. Takže já, když si tady třeba zvolím zelenou tušku a tady bych napsal, zatím mám v ruce teď momentálně myš a tady bych se pokusil udělat třeba nějaký čtverec, tak v tenhle ten moment jsem udělal prostě obrazec. Ten obrazec by mohl udělat v podstatě kdokoliv z mých pozvaných lidí, mnou pozvaných lidí také. A já, protože tu tabuli mám otevřenou, a teď vidíte, že se tam, já zatím držím v ruce pouze pero, objevil se tam červený čtverec, který vykouzl jeden z mých kolegů. A já si v podstatě mohu teď v tenhle moment zvolit, mám v ruce paralelně ještě také tablet, na kterém vidíte, že se objevuje také vlastně whiteboard. A můžu prostřednictvím toho pera vlastně si zvolit, že jaké pero budu chtít vlastně použít a mohu do těch jednotlivých obrazců cokoliv zapsat. Takže například zde se bude kreslit, neumím moc psát, i když mám v ruce ono pero, kreslit. Tak a vidíte, že kolega už mi tady krásně kreslí květinu. Takže tohleto je vlastně nástroj, kdy jednotliví účastníci toho týmu dovnitř do té tabule mohou cokoliv zapsat. Důležité ale je, že kromě toho, že tady kolegové si kreslí, tak můžou zapisovat naprosto cokoliv chcete. Já můžu použít třeba gumu a zrušit tady ten svůj text, ale nic dalšího vlastně v rámci klasické tabule Teamsové nelze udělat, protože ona je omezená na ten základní, na to základní vlastně ovládání. Jsem schopný tady například pomocí toho pera udělat i to, že tak, jak se dneska dozvíte od například paní Hany, takže můžete psát i nějaké jednoduché rovnice. X na druhou plus 6 rovná se 120 třeba. A tohle to, že když jsem napsal, tak je vlastně součástí potom té tabule a může se tam ta jednotlivá rovnice rozvinout a můžete ji různým způsobem počítat, ale já nechci předbíhat, protože rozhodně se nepovažuji za experta na matematiku. Tak, ale chválím kolegu, jednoho z kolegů, který tam krásně nakreslil teďka tulipán a druhý tam nakreslil onen strom. Výhodou je, že je tady položka nástroj pro přenesení plátna, protože ta tabule je nekonečná. To znamená, že když budeme chtít pracovat s nějakou další částí, tak jenom prostě chytnete to plátno někde v nějakém místě a tímhletím způsobem si s ním můžeme hýbat, můžeme s ním posouvat a můžeme vlastně ten obsah upravovat.
Ale nebudu vám tady v tenhle ten okamžik vlastně zastírat, že mnohonásobně větší funkcionalitu má ona aplikace Whiteboard. A aplikace Whiteboard je součástí vlastně, nebo může být součástí operačního systému Windows. To znamená, vy si tu svoji aplikaci Whiteboard můžete stáhnout prostřednictvím například Storeu. Napíšete do aplikace Store, že si to v podstatě jenom naznačit, já to nebudu stahovat, tak když začnu a tady vyvolám aplikaci Store, tak když začnete hledat a psát aplikaci Whiteboard, stačí asi vidět, tak Microsoft Whiteboard je jednou z aplikací, kterou si můžete stáhnout do vašeho počítače. A doporučuji vám všem, pokud máte Office 365, tak se přihlašte do té aplikace, až ji budete mít staženou pod Office 365 účtem. Ale pokud byste ji chtěli využít i pro soukromý účel, to znamená, nemá-li škola třeba Microsoft Office 365, tak v tenhle ten okamžik můžete se registrovat pouze pomocí účtu Microsoft ID. Ale pojďme se spíše podívat na to, co ta aplikace vlastně všecko umí. Tak my jsme si ukázali nějaký základ. Já jsem se teď přepl do prostředí přímo Whiteboardu, když toto už je ta ona aplikace, kterou vlastně si můžu otevřít. A vidíte, že v pozadí stále probíhá to, že tady kolega kreslí tulipán a hraje si s tím, že tady se mi objevují nějaké prvky. Zde pod Whiteboardem, kromě toho, že můžeme psát, můžeme kreslit, můžeme upravovat nějaké věci, tak je tam opravdu mnohonásobně více možností. Tak když zvolíme tady toto pero vlevo, tak se mně objeví celá paleta pro ovládání. Takže já bych mohl říct, OK, zvýrazňovač třeba, ťuknu na zvýrazňovač a tím zvýrazňovačem si tady zvýrazním slovo na a ono bude takovýmhle způsobem vykreslené. Když podržím levé tlačítko myši na té barvě, tak si můžu zvýrazňovač navolit i jinou barvou a můžu mít tady, já nevím, v silnější podobě a tady si vykreslím důležitou část pro ty lidi, pro ty děti, pro ty studenty, s kterou mají pracovat. Nehledě na to, že když budu a použiju zase to pero, tak tady samozřejmě to funguje úplně stejně. Můžete mít i třeba takovéhle, já nevím, duhové tušky a zase byste mohli s tou duhovou tuškou pracovat. Ono to potom bude vypadat tak, že tady tu rovnici můžu takhle orámovat a upravovat. Všimněte si, že jsem například teďka orámoval nebo udělal kruh okolo té rovnice a on se mi z toho stala elipsa. To znamená, že tady mám teď momentálně zaškrtnutou funkcionalitu. To se objevuje tady vpravo nahoře. Jmenuje se to rukopis na obrazec. Když kliknu na rukopis na obrazec, tak docílím toho, že když budu psát, a teď použiju myš, když budu psát nějaký nebo kreslit nějaký čtverec, tak on se mi automaticky opraví podle vlastně obrazce jako takového, anebo budu kreslit kolo, tak se z toho stane takováhle elipsa. To znamená, zase můžete být v pohodě s tím, že prostě upravujete, měníte ty jednotlivé tvary. U každé z těch tužek máte ty detaily, že tam máte různé úhly, různou tučnost toho zakreslení a můžete s tímhletím způsobem manipulovat. Tak já se tady opět připojím a pojďme se podívat, co tam ještě je dál. Pokud budu pracovat s matematikou, tak tady, anebo řešit něco v matematice, tak kromě gumy mám tady ještě pravítko. To pravítko je takhle specifické a já s ním můžu manipulovat.
Zase, protože nejlépe to pravítko reaguje na vlastně dotyk ruky, tak já v určité kameře tady, doufám, že to vidíte dobře, můžu vlastně tou rukou to pravítko natáčet podle potřeby a vytvářet si podle něj, když si tady zvolím nějakou tušku, tak vytvářet si podle něj automaticky vlastně nějakou čáru. Musím být šikovný, abych to tam vlastně všecko mohl nastavit. Tak když mám to pravítko nastavené, tak abyste to viděli napřímo, tak můžu tady v podstatě vyrobit například takovéhle rovnoběžky a vlastně popisovat těm žákům nějaký přesný proces, třeba matematický, právě s těmi rovnoběžkami. Takže tady v podstatě teďka v tenhle ten okamžik je možné s tím manipulovat. A kolegové už mi tam vesele kreslí a vidíte, že je tady přímo nějaká tečna vůči tomu kruhu. Paralelně s tím můžete využít i lasso. Lasso je pro označování objektů, takže tady bych mohl vlastně vybrat třeba ten tulipán a posouvat jeho části, anebo abych to teda vybral celé, tak v tenhle ten okamžik vidíte, že jsem vzal celý ten tulipán a můžu s ním manipulovat tak, že mu tulipán prostě bude v jiném místě. Na to slouží lasso a řekl bych, že tato část té tabule je zcela intuitivním prostředkem, zcela intuitivní vlastně nástroj, takže tady nemusíte nic složitého vlastně generovat. Jak když se vrátím zpátky do toho základního nastavení, tak pak je tady samozřejmě i práce s textem. Můžu přidávat text, takže když bych slovo vítejte na webináři chtěl znovu zopakovat, tak tady prostřednictvím prvku vítejte v našem webináři. Můžete zapisovat a můžete v podstatě s tady tímhletím objektem potom následně manipulovat, tak jak tedy vidíte i zvětšovat texty a vlastně zarovnávat je různě podle potřeby. Jsem schopný vlastně s tím textem ten text i takhle třeba vybrat a nějak základně ho upravit, to znamená, můžu ho vyjmout, můžu ho skopírovat na nějaké jiné místo, což jsou zase takové ty elementární záležitosti. No, každopádně, a vidím tady, že kolegové si opravdu hrají, to plátno, jak jsem říkal, je teď momentálně nekonečné, protože já, když si zmenším pohled, tak vidím, že s tím plátnem můžu opravdu posouvat se dál. Buď to si založím další část té tabule, a nebo teda druhá varianta, že si založím úplně novou tabuli prázdnou, na které budu pracovat, také které mohu zase přizvat nějaké hosty. Tak já jsem si odsunul to plátno směrem nahoru a tady vidíte další kroky. Takže tady je například položka přidat zprávu. A když ťuknu na přidat zprávu a trošku si zvětšíme ten text, abyste to viděli, tak sem napište text. Tak vidíte, že mohu bez problému vepsat informace o například evropská města a můžu si hrát takhle s různými třeba i odrážkami a napíšu si Berlín a napíšu si Praha a napíšu si například Budapešť. U toho objektu lze měnit barvy, takže můžete mít nějaká pravidla, podle kterých vlastně s těmi dětmi budete vědět, že když se týká třeba nějakého zadání, tak je to v zelené barvě. Můžete měnit a editovat text, na to si musíte prostě kliknout do toho daného objektu.
A nebo, a to bych mohl taky požádat své kolegy, protože oni to samozřejmě vidí, takže když ťuknou dovnitř do tohohle objektu, tak tam můžou lajkovat, že se jim ten objekt líbí, že se jim líbí, a nebo můžou doplňovat jednotlivé objekty, tady jak někdo dopsal ještě slovo Bratislava. Takže vidíte, že dá se třeba předpřipravit nějaký výukový materiál, kde budete mít několik těchto pomocných čtverečků vedle sebe a můžete je různým způsobem i olajkovat. Vy z vás, kteří znáte asistivní čtečku, tak víte, že pokud děti mají problém se čtením, tak i zde je k dispozici asistivní čtečka a mohl bych si nechat přečíst vlastně ty jednotlivá města, aby mi Berlín, tedy text Praha vlastně přečetl a upravil ten počítač nebo to prostředí asistivní čtečky. Takže i takové věci jsou v té tabuli k dispozici. Co bych ještě ukázal za objekt, tak určitě bych rád zmínil, a vidím, že to kolegy zaujalo, takže dopisují jednotlivá evropská města. Tady je položka nabídka obrázku. Obrázek můžete mít buď to ze své knihovny, anebo můžete mít obrázek z Bingu. A tady je potřeba tedy přijmout nastavení a povolit online funkce, pokud to používáte vlastně poprvé. A když potom použijeme v Bingu nějaký obrázek, tak když bych chtěl například onu Prahu, tak počítač mi vlastně vykreslí a vybere nějaké obrázky přímo Prahy a já si je mohu umístit dovnitř do té tabule na konkrétní místo a když budu s dětmi probírat tématiku Prahy, tak se k tomu můžu vrátit. Ta Praha má, nebo ty obrázky mají celkem zase intuitivní ikony v podobě nějakého kopírování, smazání nebo lajkování, to už jsme viděli. Co je tady speciálního, je tenhle ten zámek. Když kliknu na ten zámek, tak to znamená, že já jsem ten obrázek vlastně umístil do pozadí a nebude možné s ním pracovat. Nemůžete ho přesouvat, vidíte, že hýbu celým plátnem, nemůžu dělat to, co tady kolega vlastně dal, když tam vložil obrázek zase další. Kdykoliv ale jsem schopný s tím obrázkem manipulovat a vlastně odebrat ten zámek u toho obrázku. Tak, když se podívám, tak vidíte, jak jsou ty obrázky vlastně poskládané a je tady vidět, jsou tady vidět různé možnosti, co s těmi obrázky můžete dělat. Já bych se chtěl ale zastavit ještě u jednoho momentu, protože ať už budete mít samostatně spuštěný buď to tablet ve výuce, anebo teda budete mít spuštěný počítač, který bude mít nějakou kameru napřímo, tak můžete dělat obrázky z fotoaparátu. To znamená, já teď mám tu přední kameru na sebe namířenou, když řeknu, že chci obrázek z fotoaparátu, tak tady v tenhle ten... Aha, my realizujeme schůzku a já sdílím plochu, tak to nebude to pravé. Nicméně můžeme si pomoct. Já si tady spustím aplikaci Whiteboard a řekl bych, že takhle u toho obrázku někde použiju funkcionality pro... A Whiteboard mi padá tady na tom tabletu, nevím proč, ale zkuste prosím vás, kolegové, vyfotit sebe sami, pokud se to někomu povede, tak když tam dáte svoji fotografii, mělo by to jít prostřednictvím právě té kamery. Tak mně se teď povedlo zapnout přední kameru, pokusím se vyfotit a vložit tu fotku rovnou. Nic moc to není, ale vidíte, že moje fotografie teď by měla vlastně
přibít dovnitř do té naší tabule. A co je důležité, tak kromě toho, že jsme se tady vyfotili i s kolegou Milanem Větrovcem, tak druhá věc je, že si samozřejmě tady u té tabule můžete zapnout v rámci fotoaparátu možnost vlastně přehodit si tu kameru. Takže já si teď můžu vyfotit ten svůj počítač, na kterém vlastně realizuji tu výuku. Takže když ty děti budou řešit nějaký třeba fyzikální nebo chemický pokus, tak můžou využít vlastně úplně stejného efektu a ten obrázek by se měl teďka co nevidět tady už objevit. To znamená, ty fotky, ať už z přední nebo zadní kamery, vám budou fungovat celkem bez nějakého problému a můžete si je různě naklánět. Takže to je další objekt, který tam můžete vlastně propojit a k tomu slouží ty obrázky. No a prostřednictvím tlačítka vložit, vy tady můžete najít celou řadu velmi zajímavých vlastně prvků. Podívejte se, tak já si takhle odsunu tu mřížku zase nahoru, abych získal prostor a přidám tady položku plus v tom whiteboardu a zvolím si tady například poznámkovou mřížku. Poznámková mřížka je jakýmsi seznamem možností, které můžete mít ve své té tabuli. Takže když budu chtít například přidat nějakou poznámku, tak jsem schopný tady napsat například slovo řeky a při další poznámce si kromě těch řek tady napíšu třeba velikost měst. A můžu vyzvat opět ty děti, tak jako teďka kolegové mi tam dopisují ty jednotlivé body, tak jaké řeky právě tečou třeba v rámci Československa, které jsou třeba největší, nejmenší a můžete s těmi dětmi diskutovat. Nebo, když znovu ťuknu tady na to plus, tak když si dám tu poznámkovou mřížku znovu novou, tak v té poznámkové mřížce můžete se například s dětmi dohodnout na tom, že budete mít seznam jednotlivých položek v té poznámkové mřížce a oni tam budou mít vlastně zadání k nějakému úkolu. Takže tady můžu vlastně zvolit, že ten text nebude poznámková mřížka, ale bude zadání úloh. No a zase bych přidával poznámky a můžu si u těch poznámek kliknout a měnit tady i barvy, tak když fialová bude zadání úloh, tak tady může být třeba, nevím, vypočítejte rovnice, nevím, podtrhněte výsledek a podobně. A takovýchto poznámek tam můžete mít vedle sebe poskládaných zase vícero. Čili tahle tam mřížka velmi pěkná záležitost. Paralelně s tím je tady také seznam. Ten se mi velmi líbí. Tak podívejte se. Praktický příklad. Jo? Zůstaneme u těch řek. Já si tady vyrobím seznam. Ještě to trošku zvětším, abyste to mohli vidět. A v tom seznamu tady napíšu teda slovo řeky a vypíšu tam ty jednotlivé body, to znamená Labé, Vltava a Odra třeba. Tak, mohu při kliknutí na tom objektu zvolit, jestli se jedná o seznam, anebo jestli se jedná o odrážkovaný seznam. A zase si s těmi dětmi můžete zaškrtávat třeba nějaké body, které jste už vlastně probrali nebo které řeky už jste řešili a zase můžou mít vlastně jakousi zpětnou vazbu od vás. Navíc, co je velmi pěkné, můžete seřadit ten seznam a vidíte, že můžete buď toho mít bez řazení nebo seřadit abecedně, a nebo jej seřadit podle počtu reakcí, protože ti jednotliví
moji kolegové, a teď já do toho záměrně šahat nebudu, mohou do toho seznamu vstoupit a můžou například dát teďka like u konkrétní řeky a říct, která řeka z těchto vypsaných 4 řek si myslí, že jsou že je nejdelší. Tak, pánové, lajkujte, prosím. Výborně. Máme 2 lajky. Tak. A já když si kliknu, takhle by samozřejmě v reálné třídě tam přibývalo dalších a dalších položek. A já když si ťuknu tady na setřídit a řeknu podle počtu reakcí, tak se mi seřadilo přesně Vltava, pak Labe a pak jednotlivé další řeky, které tam jsou. Takže práce se seznamem opět velmi, velmi, velmi příjemná a zajímavá. Opět si odsunu ten objekt takhle na té tabuli, kam potřebuji. Jak jsme si řekli, tabule je nekonečná, takže se tam dají opravdu dělat různé kousky. No, posunu se níž. A ano, a kolega už si s tím hraje, přesouvá, výborně, dostává jedničku za to, jak je pilný a šikovný. Tak, další věc. Tady, a popravdě řečeno, to je záležitost, která mě teda osobně nadchla úplně maximálně a na tomhle tom Microsoft pracuje a přidává tyhle ty možnosti dovnitř do whiteboardu, tak existují takzvané šablony. A pokud pracujete, až učíte třeba na střední škole, nebo i sami mezi sebou, když analyzujete nějaký problém, tak určitě jste se setkali s pojmem třeba SWOT analýzy, nebo s pojmem nějaké diskuze, nebo s nějakými jinými částmi. A já když si tady kliknu na tlačítko šablona, zatím je to v preview, ale i tak je to super záležitost. Když si tady řeknu šablona, tak vidíte, že jsou tady předpřipravené šablony. Debata, pak je tady třeba retrospektiva, efektivní zkouška, anebo ta SWOT analýza. Ta se mi nejvíc líbí, protože pro projektové vyučování je to úžasný nástroj. Takže když použijete třeba právě SWOT analýzu, stačí na ní ťuknout. A výsledkem bude, že se mi v tomhletom objektu objeví předpřipravená SWOTka, kde vidíte silné a slabé stránky, můžete si je různě vypsat. A dokonce, což je úžasné, tak tady máte nějakou nápovědu toho, jak se ta svodka vlastně dělá. Zapíšete si cíle a těm dětem, když učíte, ať už učíte ekonomii nebo nějaký prostě předmět, kde by ty děti měly teda se naučit, co to je SWOT analýza, tak s tím můžete úplně krásně pracovat. Poprosím zase kolegy, jestli by byli tak laskavi a přidali tam nějaké prvky, když budeme rozebírat třeba zrovna ony silné a slabé své stránky whiteboardu, to znamená tabule, tak není nic jednoduššího, než když dám do silných stránek třeba napíšu projektové vyučování. A kolegové můžou doplňovat. A já než to kolegové doplní, tak se podíváme dál a ukážu vám z těch šablon zase další ještě prvky a možnosti. Takže tady, když ťuknu na šablony znovu, tak když zvolím, třeba mi se velmi líbila i debata, a ta debata vlastně funguje na té bázi, že máte nějaké návrhy debat, můžete si napsat vlastně název do všeho vlastně vyplňovat informace. Takže tady třeba bude debata o whiteboard. A zase mohou se přidávat návrhy, můžete psát agendu, můžete prostě zpracovávat ty jednotlivé položky. Je to super, protože tohle prostě dřív ten whiteboard, ta whiteboard neměla a těch šablon tam přibývá. Díváme se, co nám tam vyrobili kolegové, tak úplně vidíte, že ta svodka se najednou plní a vy navíc můžete v podstatě znovu vlastně vypisovat nebo vidět, jak ty studenti jsou aktivní a vlastně jak tam přibývají ty objekty. Skvělé je,
že vlastně mezi těmi prvky, které tam můžete mít jako externí, tak může být i třeba PDF soubor, může být Wordový dokument nebo PowerPointí prezentace, a nebo nálepky, protože tady najednou se mi zjevila zeměkoule, tak do nálepek vlastně spadají takové samostatné části, sekce, že když si ťuknete, že chcete vložit nálepku, tak nálepka má různé, tedy řekněme nakreslené obrázky, to je pro malé děti úplně, ale jsou tady třeba planety a když někde budete učit fyziku s těmi planetami, tak si můžete přidávat nové a nové sekce. Takže takovýmhle způsobem zase můžu manipulovat s tím konkrétním objektem a k tomu si připsat třeba nějaké informace bokem. Tak, co bych ještě zmínil? My jsme si tady ukázali spoustu objektů, prvků, které mohou být prostě zobrazené. A všecko to, co jste teďka vyrobili na té tabuli, tak kromě toho, že byste mohli vymazat plátno, tak byste mohli exportovat. A můžete exportovat do obrázku PNG, takže ji řeknu, dobře, exportuj do obrázku PNG. Počítač se zeptá, kam má exportovat, vy to pouze uložíte do nějakého názvu, takže tady si dám export a dám uložit. Nebo druhá varianta je, a to se mi velmi, velmi líbilo, že to můžete poslat do OneNote, případně můžete publikovat v aplikaci Teams. Takže dám publikovat do aplikace Teams, tak výsledkem bude, že chviličku bude počítač ladit a připravovat všechny věci, protože těch objektů je tam velké množství. No a zeptá se mi, kam do kterého místa to chci umístit. Tak já si zvolím třeba tady demo. On mi nabídne různé kanály, které tam jsou, a já řeknu, že to chci do celého demo a do general. A dám publikovat. A v tenhle moment probíhá vlastně publikování toho objektu a já, když se vrátím na whiteboard, pardon, na Teamsy klasické a půjdu do týmu a podívám se na tým demo, toto, tak v general bych měl, ano, tady dole vidíte, že je whiteboard, ono se to dostane do kanálu, když dám odkaz, tak se spustí vlastně ta tabule a můžu se vrátit zpátky do toho, co jsem vyrobil. To znamená úplně krásně, můžete publikovat a propojit to s Teamsem, nebo to propojit s OneNotem, případně jsou tam ještě další varianty a možnosti exportování do toho obrázku, jak jsem vám říkal. Takže toto je takový průlet, absolutní rychlý průlet tím, co na té tabuli můžete dělat. Viděli jste, že toho není málo, chce to jenom vyzkoušet. A teď, když se vrátíme vlastně na ten úplný začátek, a já bych teď požádal paní Hanu, jestli by shrnula ty možnosti, to znamená to, s čím vy jste pracovala do téhleté chvíle v rámci whiteboardu a jak vidíte třeba tenhle náhled nových věcí, které jste se třeba dneska možná dozvěděla, ale hlavně, protože vím, že s tou matematikou vy vlastně pracujete velmi intenzivně, tak jestli byste byla tak hodná, ukázala nějaké praktické případy, příklady přímo z té matematiky, jestli by to bylo možné. Tak, paní Hano, nechám to teď na vás. Požádám vás o vlastně nazdílení vaší plochy a pojďme se na to vrhnout. Dobrý den ještě jednou všem. Doufám, že mě slyšíte. Takže já se pokusím nazdílet svoji plochu a ukázat vám příklady některých záznamů vlastně whiteboardu, které tady u sebe mám. Tak, teď už by to asi mělo být v pořádku. Vás poprosím někoho, jestli byste mě řekli. Ano, že... vidíme vaši plochu, ano. Tak, děkuju. Mhm.
Takže, jak už bylo řečeno, jsem učitelkou matematiky a musím říct teda poté, co vlastně vláda nakázala, aby jsme nechodili do školy, tak jsme hnedka řešili nějakým způsobem, jak tu matematiku dál vyučovat a popravdě řečeno, bez nějaký vizualizace jsem si to moc nedovedla představit, takže kolegami tak nějak v rychlíku ukázal, že třeba whiteboard by mohla být možnost, jak pak tu výuku vést. To znamená, při schůzce si vlastně nazdílíme tu moji plochu a tam vlastně otevřu whiteboard a pak vlastně pracujeme s dětmi. Takže tady vám třeba teďka ukážu příklad hodiny, kde jsme se zabývali, já to trochu zmenším, aby to bylo takhle nějak celkově vidět, kde jsme se zabývali vlastně výpočtem objemu válce, to už byly vlastně praktické úlohy, které jsme zde řešili. Já jsem si tady třeba, jak vidíte, vlastně z nafocené učebnice naskenované vykopírovala jenom pomocí výstřižku jako obrázek zadání té úlohy. Tady je výhoda, že vlastně, když se semka na ten whiteboard dá jakýkoliv obrázek, tak se do něho může dál vlastně zapisovat, kreslit. Takže jsme si tady vlastně z toho zadání jednak prvně podtrhali, co je podstatný, důležitý pro ten výpočet. Pak jsme si to vypsali, vlastně zaznamenali v tom obrázku té dané skruže, takže jsme nemuseli ani nic kreslit a pak jsme vlastně provedli s dětmi ten daný výpočet. Jo? Na ty výpočty jsem zase prosila jednotlivé žáky, aby mě vlastně říkali, jakým způsobem se budou ubírat, případně doplnili, takže pár výpočtů podtrženo pravítkem, potom tady výsledná hmotnost té skruže. Odpověď, tu už jsem jim nechala zapsat sami do jejich sešitu, se kterým vlastně pracují při té výuce. Tady zase další obrázek, úloha z učebnice, zase nějaký objem. Takže to byla osmá třída, nebo tedy tercie, kterou mám na matematiku. Pak vám tady můžu ukázat ukázku whiteboardu, který vznikl vlastně v semináři třetího ročníku. A teď koukám, že aha, už vidím. Tady jsem si vlastně pomocí toho tlačítka plus jsem vlastně kopírovala dva snímky z prezentace z PowerPointu, kterou mám připravenou pro studenty a abych nemusela překlikávat vlastně z prezentace pořád na whiteboard, takže jsem vlastně zvolila pro tu jednu hodinu semináře takhle to naskenování nebo vložení. No, zase jsme si vlastně pověděli o té prezentaci, vyznačili jsme si, co je tam vlastně podstatný, takže tady jsme se zabývali vlastně spojitostí funkce na intervalu a hned jsme to doplnili nějakými obrázky, takže pak studenti vlastně to měli v sešitě zapsáno, sepsáno. Po hodině jim vždycky ten whiteboard vlastně uložím tam teďka, jak říkal pan kolega, jako obrázek, pak jim ho třeba naskenuji a teda my většinu schůzek nahráváme, takže kdo třeba na ty schůzce nemůže být nebo dodatečně si chce na něco podívat, tak si to znovu pustí a prohlídne. Takže tady mám ukázku, jo, kde jsme pracovali zase s prezentací, do které jsme si dopsali pár věcí, bodů, označili jsme si, jaké předpoklady jsou třeba pro nás důležité. A potom třeba klasické výpočty, takže můžu vzít třeba zde, kde jsme opakovali s třetím ročníkem příklady na hyperbolu a v podstatě tady to je úplně to nejjednodušší použití toho whiteboardu, kdy vlastně si napíšeme bílou tabuli, dáme zadání příkladu a pak ho vlastně společně řešíme a v podstatě ti žáci vidí to řešení tak, jak bych ho psala na tabuli. V otázce matematiky mě sami potvrdili, že to je velice, velice dobré, protože prostě ta vizualizace je asi zapotřebí. Není to dějepis nebo nějaký předmět, ve kterým jsme si jakoby mohli povídat a oni to pochopí. Takže spoustu věcí se tímhletím dá urychlit, usnadnit a vlastně vysvětlíme si nějaké vzorové příklady v této době a potom takové procvičovací jim dám na domácí úkol a tímhle způsobem takhle fungujeme. Takže tohle je třeba ukázka z jedné 60-minutové hodiny, kdy jsme zvládli nějakých 5-6 příkladů na zopakování celého
celé té problematiky. Tak. To by asi mohlo být všechno, jestli skvěle, to stačí. Nebo... Skvěle, určitě ano. Já vám moc děkuji za tyhle ty ukázky, protože si myslím, že všichni si to spojili vlastně potom následně, co v té naší aplikaci, no v té aplikaci Whiteboard vlastně mohou realizovat a dělat. No a já se vrátím vlastně na dva snímky, které mám připravené teď na závěr. Doufám, že vás Whiteboard nadchl úplně stejným způsobem jako mě a budete ho teďka používat při výuce. Byť ten průlet tímto aplikací byl poměrně jakoby rychlý, ale zvládli jsme to téměř všechno. Já bych vás teď chtěl pozvat na dvě místa, kde mimochodem také i o Whiteboardu najdete řadu informací. Jak už znáte z našich webinářů, existuje Microsoftí stránka, která se jmenuje educationmicrosoft.com a tato stránka v podstatě definuje celou řadu různých kurzů. Je důležité říct, že v té stránce v levé části máte možnost procházet kurzy a tady jsou informace o opravdu tým. Dneska nevidíme stránku. Jo, děkuju za upozornění. Dneska mi to sdílení uniká, takže ještě jednou, stránka educationmicrosoft.com s tím, že tady jsou různé druhy vlastně předpřipravených kurzů a máte tady kurzy na OneNote, kurzy na Teamsy, je tam toho prostě poměrně hodně. A já bych vás chtěl upozornit, najdete tam i kurzy na Whiteboard, ale chtěl bych upozornit na jedno místo. Tady jsou prozkoumat zdroje informací, materiály a učební plány. Tohle to, když rozkliknete, tak tady je a přibývá neustále více a více možností, které můžete vlastně procházet. Jsou to materiály většinou v češtině, doplněné informacemi v angličtině. A pokud vlastně zobrazíte nějaký prvek přesný, jak nainstalovat ve škole informace, tak se tady dozvíte podrobné data. A myslím si, že to stojí za to proklikat si tu stránku. Důležité je, že když se na tu stránku přihlásíte, tak se do ní můžete registrovat, je to celkem jednoduchý, jenom asi třístupňové proklikávání různých vlastně registračních obrazovek. A z těch obrazovek se můžete potom dostat i na například certifikace. A to, co já mám pro vás nachystané, tak je tady v rámci té prezentace tenhle ten kód. A ten kód vy můžete vlastně uplatnit jako kód, přes který si můžete nazbírat různé body a můžete pomocí něj se dostat nejenom k dalším kurzům, ale můžete právě získat i třeba certifikát. A to je na tomto pěkné, že jste třeba absolvovali takovýhle kurz a tím se můžete dokladovat ve škole. Tak doporučuji, zkuste si tuhletu stránku, proklikejte si ji a tenhle ten kód, který vám kolegové pošlou vlastně do chatu, tak tenhle ten kód si tam určitě opište. No a co bych chtěl určitě ještě udělat na závěr toho dneška, je taková malá upoutávka na příští webinář
My ve středu, tuto středu ve 14.00, budeme hovořit o sdílení aktivit a spolupráci na domácích úkolech v aplikaci Toglik a to využívání tady právě Togliku na dálku. Náš host, pan Petr Slípek, který je vlastně majitelem, jednatelem společnosti Toglik a zároveň výborným lektorem a vlastně nositelem téhle myšlenky Together Learning in Classroom, tak nám bude přímo povídat na tom našem vlastně webináři. A myslím si, že to stojí za to podívat se na to. Když se podíváte dneska v současné době, řada škol to využívá, Toglik dneska měl takový boom, takovou revoluci v tom, co všecko vlastně přináší do škol. Myšlo teďka, jaké různé aktivity tam můžete dělat a myslím si, že Petr Slípek úplně krásně popíše, takže určitě si to nenechte ujít. 14.00, stejný odkaz jako na tenhle ten webinář, zase dostanete od nás poutávku maila. No a když byste chtěli se připojit do naší komunity, tak víte, že tam existuje odkaz na bit.ly/cs/komunita, kterou mimochodem dneska teda navštěvuje celá řada učitelů. Ale já vás zároveň požádám o zpětnou vazbu na tenhle ten webinář, takže pokud se vám líbil, pokud vás to zaujalo, tak bit.ly/distanciSojtron je odkaz, kde nám prosím vyplňte takový malý krátký webinář a když nám tam napíšete, co by vás zajímalo za témata, tak my je rozhodně zařadíme mezi tyhle ty pravidelné webináře, v kterých budeme rozhodně pokračovat dál. Tak, jsme na úplném závěru. Já bych chtěl teď poděkovat. Chci především poděkovat paní Haně Štěpánkové z gymnázia v Českých Budějovicích za její ukázku a pomoc a takovou prezentaci toho, co všecko se dá vlastně s whiteboardem dělat. Paní Hano, mockrát vám děkujeme za vaši spolupráci. Není zač, děkuju za pozvání. My děkujeme za to, že jste tady s náma byla a samozřejmě chci poděkovat i svým kolegům, kteří si dneska hráli na studenty a krásně kreslili tulipány a další body a vyplňovali řeky. Doufám, že jste si to užili stejně jako my a těšíme se na vás tedy ve středu při vlastně výuce nebo ukázce aplikace Toglik. Mějte se všichni krásně, ať se vám daří.